Nazdar, psychopati. A konečně jsem v České republice. Co si o to myslíš, klasický bambulíne? No já vím, že tě teď zajímá kočička, ale on se úplně klepe a je nadržený, protože si chce hrát. Máme zatím teda přechodně malou kočičku. Uvidíme, jestli se spolu s kámošej a s Afinkou, ta je tady někde nahoře. No a je možný, že nám klasicky zůstane. Už jí Anži říká Můrka, ale tak běž se podívat. Jinak proč natáčím tohle video? Hlavně z důvodu teda, že už jsem doma, což je pro vás možná zajímavý, možná nezajímavý. Mám tam ještě pár videosáků z Egypta, takže hele, pokud vás baví, tak se nedívejte. Ale dnes, což je čtvrtek 14.9. ve 20.00, to znamená jako v 8, vypukne brutální live stream YouTube, protože už tady mám docela silný připojení. Kde bude? Bambulín, to je jasný, bude tam Afinka, možná i nová kočička, Můrka, Rokáč, to bychom museli na střídačku, Arniček s Richmundem určitě taky se přijdu podívat. Bude tam moje krásná žena. No a budeme otvírat jednu takovou krabicosos, nebo balikos. Budeme otvírat balikos, který mě přišel. A se rozvíjíte odkaď a co tam je. Ale můžu malinko už, a nebudu ukazovat. Takže tam se dozvíte, co mě přišlo. Určitě si připravte nějaký dotazáky. Co jinak lidi, sledujte, co mě tady vyrostlo trávy. Takže já teď půjdu sekat klasicky. Jinak bazenos je ještě v pohodě, doufám, že bude babí léto. A je to trošku změna, že jo, tam 40, ale tady to zase není tak špatný, jo, dneska si myslím, že hele, slunce docela jede, tak 20, jo, ale ta tráva, což můžu zase říct, že mě baví. Počkej, hele, tady ještě vám ukážu bambulína a Finkou. Kde je ta kočička? Kočička kde? A Finko, řekni to. Tak, dotazáky jsem říkal, abyste si připravili. Vyjádřím se trošičku i k YouTube scéně, kdy jsem zahlídl, že mý dva kamarádi, Peťa s Karlovským, mají konfliktos. Ale určitě říkám, vyjádřím se k tomu, protože teď mám fajtíček s Karlovským. S Peťou jsem měl dřív fajtíček a ale určitě si myslím, že se k tomu mám i právo. No prostě se k tomu vyjádřím, protože jsem teda už ty videosáky nějaký jejich zhlíd a vím asi, o co se jedná. Ale jinak další dotazáky na třeba, já nevím, herce, můžu se vyjádřit k další tvorbě, třeba i na Shreka. No ale ptejte se, co vás napadne. Hlavně teda přijďte, ještě jednou opakuji, 20.00 dnes ve čtvrtek. No a tam se vše potřebné dozvíte. Takže to je asi tak všechno. Mějte se a klasicky. Počkej. Tere. Jebejte.